Pokud vstoupí do výchovy tělesnost muže, tak se to zvrhne sexuální výchovu. Sexuologové jsou muži, kteří vychovávají tělem. Nezapojí do toho rozum, nezapojí do toho, že rozumí zase etická záležitost, nezapojí do toho ten vyšší článek, ale tělesný článek. Radí muzeum, toho by měli zavřít. No, nejenom. Popravit všechny sexuologů. Ale to by to zaplatili, to zaplatili všechno. Co chcete, byl jeden teda, ale to nebyl sexuolog, on se jmenoval, myslím, že ještě žije pořád, to ženy ho neměli rádi, teda reálného socializmu. To je skutečně do těch vztahů jako praktické, může by se dobře viděl a dobře radit, jako manželských stazích. A od něho pochází výrok, který se skutečně prakticky osvědčil, říká, nejharmoničnější manželství jsou manželství bez lásky. Jako bez lásky jaké? Zájemné. Ale ty rodiče, jak nepřijde dítě, tak oba dva rodiče by ví to dítě, tam ta láska je. Ale když není lásky mezi nimi, jo, což není ideální stav, jo, ale protože lidé nemají ideální lásku, nemají pravou lásku, mají jenom pouze tu nerozumnou lásku, jo, tak manželství je nejharmoničtější bez té nerozumné lásky. A to už zase potak nevěděl, že je rozumná a nerozumná láska. Teda mi navázat, že to vidíte na lásky, jste řekl, že to je teda vlastně vtáhnout lidské vědomí do vztahu, že to je počet lásky, jo? Netáhnout, to vědomí samo musí stoupit, to nic netáhne, ale bez toho vědomí lásky není, jo? Ne, že... Bůh je láska, kdo to tady řekl? Jo? Tak Bůh je to vědomí. První Janova čtvrtá. Čili ne láska vtahuje vědomí, ale vědomí samo je to lásko, čili to vědomí samo sebe realizuje tak, jak je, bez své praktiky. Ohřívá ten vztah. Jak jste si říkal, učil lásky, že vtáhnout lidské vědomí do vztahu, to teda nebude... Nevtáhnout, jako... To není přesný výraz. Vztah, předmět vědomí navazuje vztah, jo? Ten symbol toho vztahu je sněhová vločka. Ten vztah je studený. Tak jak sněhová vločka má paprsky, tak jeden z těch paprsků navazuje vztah třeba na vás. Ale každý předmět vědomí vnímá jiný vnímí, jo? Takže ona navazuje všech stran, jo, ta sněhová vločka. A jakmile do toho vaše probuzené vědomí vstoupí aktivně, tak začne tu vločku ohřívat a ta vločka se rozpustí. Rozplyne se v ní vládě. Protože nemá ještě pevné tělo, které by udrželo v ní vládě. Čili nirvana, to je vlastně to vědomí. To se projeví láskou, to se projeví teplem a ta rozpouští vztah. Tak, takže to neplatí, ne? Jako dostat to vědomí do toho stavu a z toho chladna studená to protepli. Čili to vědomí, ne vtáhnout to vědomí, to vědomí se tam dostává samo, ono tam vstupuje, ne že tam ta žena. To vědomí vstupuje do toho stavu. Jako samo nějak, nebo jak? Samo. Ale to musí přece být to chtění toho člověka, že já chci ten vztah navázaný studený proteplit, to je to účelné. Když si člověk zamiluje, jo, tak chce. Když má hlad, tak chce se jíst. Jo. Či to jsou determinované, to chtění už je determinované. Jo. To není svobodné. Ale jak vy milujete, jo, tak teď se učíte v té pravé lásce, ale zpočátku není úplně dokonalá, tak se učíte v té pravé lásce chtít něco, co není determinováno vztahem. Jo. Takže ten vztah rozpustíte, ale už jste tu lásku zažili, že? Tak teď tu lásku začnete hledat, teď je to vědomí aktivní. To zobrazují ty pohádky tím, že princ uviděl někde ve věži obraz krásné princezny, ten obraz zmizel, anebo žabka carevna, prostě ta žabka o tu žabku přijde, že byl předčasně zamilován nepravou láskou, přijde o ní a teď ta zažitá láska ho vede k tomu, aby se to udělal světem a princeznu hledal. Takže to jsou principy té pohádky, tam nám jde naprosto všechno, jenom to můžete pohledovat. Čili ta láska, ten zážitek té lásky, donutí to vaše vědomí začít být aktivní. Protože bez toho, bez té lásky, bez probuzení té lásky, toho vědomí, toho tepla, to vědomí spí a potřebuje ten budík. Ten vztah by ho probudil. Budíkem je ten, že vidí tu krásnou tu,
ten vztah navážu ten obraz, jo? Ale zdůrazní obraz princezny, nikoli princezna. Jo? Mít ten obraz. A to jeho hledání té princezny je hledání toho, co se v tom obraze projevuje. To je hledání jiného vědomí. Individuálního vědomí, ne vědomí. Kdyby se rozpustil ten princ. Takže v pohádkách se princové zásadně nerozpouští. Jsou třeba vraždění a nevím co, ale nerozpouští. Je to nabedno, jo? To, když to slyším poprvé, tak skutečně ty informace je zároveň tolik, že si jednu pro druhou nezapamatuje. Ale snažíme se, na to, co jsem tady řekl o těch vědomí a předmětu vědomí, o tom, že obraz není to, nebo projev není to, co se projevuje, to všechno najdete v diskuzi TSO, kde jsme byli donuceni takto argumentovat, jako axiomy reality. Tím jsme vyvraceli Einsteiny a Newtony a podobné teoretiky. Jako studovat Břetislava Karpu a přidat k tomu výzvu. Břetislava Karpu? No, ale to je experimentální. Břetislav Karpka, to je zajímavá. Zajímavá osoba, to by tam žil někde v Čechách, jak se to tam jmenuje, jak jsem zapomněl. Červený kostelec, no. A on se lišil od všech experimentátorů, což tam do toho patří hypnóza a svým způsobem, jak se tomu říká, blouznivci naší hory. Medializmus, jo. Či on zhypnotizoval, on tomu říkal ten zhypnotizovaný objekty, subjekty, jo. Takže běžně experimentátor prostě zhypnotizuje jednoho člověka a ten člověk prostě mu vykládá o tom třeba, jaký je život na Marsu. Tomu poručí, tomu ten subjekt řekne, že? Ale tento Kafka, to byl jediné, kdo s tím přišel na svět a po něm už zase nikdo, jo? Z opatrnosti. On zhypnotizoval více těch subjektů, jo? A jednoho se ptal, druhý mu uložil, aby vydal Ashlyne lže, jo? A třetího, aby vydal ty dva. A tak měl prostě zaručeno, že prostě mu ten subjekt básnil o životě na Marzu, popisoval fantastická zvířata a tak dál. A se zeptal toho druhého, mluví pravdu, ne, že? A proč lže? Tomu se řekl ten třetí, no pač, jste mu poručil, aby vám popisoval život na Marzu, a on vám nemůže vyhovět, ale protože vás musí poslechnout, tak si vyměšlí. On si prostě ty média třídil, tam jsou hrozně. Přesně tak, každý podle jeho schopností. Ten křeček s tím dělal 27 roků. Čili to je jediný experimentátor tohoto druhu, který si prostě dbal na to, aby taky ty média ověřovaly jejich pravdivost. To už zase dál nikdo nedělal. Vy se můžete zúčastnit, oni jak tomu říkají, když se to tak minulý život jde přes to dýchání, a tam každý prostě má obrazy o svých minulých životech, ale nikdo nehlídá, že si nevymýšlí. No? Takže to je naprosto na vodě, nespolehlivé. Ale je to tak, že oni ty lidi jako vidí ty obrazy, jo? No to je, ten subjekt to taky viděl. Když jste většině přesvědčen, jo, i kdyby to stokrát nebyla pravda, a i kdybyste věděl, že si to vymýšlíte, tak abyste to mohl popisovat, tak si to jasně představujete, víceméně jasně, jo. A ta vaše představa, to je to, co vidíte, to je obraz. Člověk má představy a má pojmy. Představy jsou obrazy. A pojmy, to je to, co ten obraz popisuje logickými slovy. To jsou tam spadají falešné proroctví, falešné proroctví. Samozřejmě, no. Takže ten Kafka měl tento mechanismus na hlídání pravdivosti těch subjektů. Ano? Stejně, já jsem si chtěla zeptat, jako stále vám, že to vědomí, jo? Vědomí, že člověk musí to vědomí, aby byl ta svoboda, ta pravá láska, ta svoboda, že člověk musí to vědomí dostat do všeho, dostat a tak. Nějaké techniky na tu práci, aby člověk zjistil, že to je vědomí a že to není jenom to zrcadlo, tak máš nějaké vypracované? No, tady... Aby člověk věděl rozlišit, ano, toto je vědomí, to není jenom obraz vědomí, ale to moje ego. Víš, prostě, že si může myslet, že to je vědomí, ale nemusí to být. Kafku si chcete. Tak kdybyste chtěli, abych vám to vědomí nakreslil, tak jako je původně, tak to nedokážu, protože to nemá žádnou podobu.
každá jeho podoba je jeho projevem a tudíž předmětem vědomí a nikoli vědomí, jo? Nakreslit to nelze. Čili my tady... nakreslit, jaké práce, cvičení, aby to vědomí prostě bylo pevné u nás? Žádné cvičení, logické myšlení. Myšlení. Ale reálné, jo? Existuje logické myšlení nereálné a logické myšlení reálné. Čili všechno to, co logicky vyredukujete, vždycky konfrontujte se realitou, no? Abyste se nedostali do toho vlastnění toho, co je představit, hlavice těch hodných představ. To, jsou, to je ta protonace a... Čili logiku přinesl na světlo voz. To je to mysterium logicky Kristus. No? Čili je to jeho následujte mě, to znamená logicky a reálně logicky. A jako to má intuice, když člověk prostě se tak jako něco, že chce vyřešit a teď nejenom nějak ví, že to ví, nebo nějak věří to ví. Reálně logicky můžete o fyzické úrovni, jo? Reálně logicky můžete myslet o vyšší, o to, co o fyzickou úrovni není, či třeba o abstrakci, jo? Reálně logicky můžete uvažovat o vyšší úrovni, jo? Ten mechanismus té reálné logiky je pořád stejný. Ale jestliže se dostanete s tím myšlením, překročíte hranice materialismu, no, tak tam se začnou vám projevovat objekty, už ne vizuálně, tak to poučím vám, můžete dostat fyzickou úroveň, ale tam se vám projevují na duševní úrovni inspirací, tak vám to měli básníci a maděři renesanční a vynálezci, no, inspirací. A když se propracujete až na duchovní úroveň, tak tam se projevuje ten duchovní svět, takzvaný pětující. Imaginace je to už fyzická úroveň. To už je tady, to jsou všechno obrazy, řeknu. Ale intuice je naprosto zásadní. To je na nejvyšším stupni, ale tu nemáte teď, tu dosáhnete, až se tam propracujete. To no, ale tady je... Jako, hodně se používá ten pojem intuice, ale to, ten se používá tam, kde lidé mají takzvanou předtuchu, ale to není intuice, předtucha, jako proti komáru. To je jinými slovy. Předtucha je proti komáru? Svět, co je proti komáru. Ale třeba intuitivní zážitky třeba občas už můžeme mít, ne? Někdo tak občas... Jsou, ale lidé to nemusí rozpoznat, máte sny třeba, jo? Musí to rozpoznat. Máte sny a ten sen je velice fantastický a může to být jenom dozvuk toho, co jste prožili za dnem tady v tom světě. A pak jsou sny, které jsou z vyšší atmosféry, inspirované, nebo je to inspirace nebo motivace, ale to běžné člověk nepozná, že tento sen spadá do této oblasti. Bože, dejte poznat, jaká je tvoje. A dobře, když tomu nevěří, protože nemá jistotu, že je to pravda, nemá tam toho kontrolního subjekta. Lepší na tyto sny vůbec nedat, než jim propadnout a s nimi propadnout i ten šalbán, který jsou mluvými rozdruhy. Že dokud nevidí to poznání skutečně na té nejvyšší úrovni, tak radši by dopadne. Nejspolehlivější je ta hmatatelná realita. Totiž v těch vyšších světech, když uvidíte nějaký obraz a líbí se vám nebo nelíbí, prostě zaujmete k němu nějaké citové stanovisko, tak se on okamžitě zabarví to vaše reakci, který se změní. Takže tam nemůžete logicky poznávat, ale tady si můžete o tým myslet, co chcete, na ním se to někde projeví. Tady se musíte naučit logicky myslet, na fyzické úrovni, to je její poznávání. Důležitý je střed lidské duše. Střed lidské duše. No to je střed, to je to já. A v duchovní světě dá se poznávat, když třeba tady poznáváme, když nás poznává jako třeba stůl, že se na to nepromění. A dá se v duchovní světě poznávat jako nějak... Takže to naučíme tady, jo, to poznání, to řekne každý, kdo to poznání, co znamená, řekne k tomu předmětu poznání, se jde poznat pravdivě, nesmíš zaujímat žádný stanovisko, musíš ho poznávat tak, jaký je. A všechny svoje city musí dát stranou. Do poznání city nepatří.